kempu Kafr Lucín, kde se právě nacházíme, což je na severu provincie Idlib. Pracujeme již dlouhá léta. Každý měsíc sem dodáváme jídlo pro více než 8 000 lidí. Postavili jsme zde nedávno solární panely, solární elektrárnu, která pomáhá pumpovat vodu pro celý kemp, kde se nachází víc než 8 000 lidí.